Co je tohle tady, ty? Nožů, bratře! Já jsem tam... To je kdo tohle? Turista. Viking v husitské světnici? No, to nebylo posledním překvapení. Konišiva, Konišiva, A je to tady, já vám to říkal. Konišiva. Ještě, no, ní okorohem. A když už jsme doputovali až sem, tak vám musím představit bratra Petra. Kdo jsou, bratře Dané? No tož já jsem z Nemanic, rytíř z Nemanic. Já se neptám na to, kdož seš, kdož sú je starý husický pozdrav. Opravdu? A kde se to, Petře, vlastně nacházíme? Jsme teda u husitů v Táboře, v údolí středověku pod Jordánskou hrází a tady ten areál se jmenuje areál Housova mlýna. Velice rád konstatuji, že husiti z Housova mlýna jsou velký sympatiáci. A navíc to kuřátko bylo naprosto úžasně propečené. Dají se někdy ty návštěvníci i zakomponovat do toho děje tady u vás? Nedají, oni musí. Oni se musí stát součástí všech těch mučíren, všech těch her, kde se polejvají vodou nebo střílejí z luku, případně okolo sebe metají sekerou. Účastní se i těch bojů a samozřejmě se účastní takovýhle těch husických žranic. Je vidět, že máš tady vlastně výbavu, že všechny návštěvníky dokážeš obléknout do kostýmu, to je asi docela fascinuje, ne? Je třeba říct, že nejenom obleknout, ale i sléknout. A lidi jsou nadšení, kostým je prostě kostým. Stal jsem se tady svědkem úžasné husické žranice. Co si budeme povídat? Středověká hostina má prostě své kouzlo. Jednak vůbec nepotřebujete příbory, takže se vše konzumuje rukama. Maso bylo tak fantasticky propečené, že ani nože nebylo třeba. A navíc ten zážitek, když ohledanou kůstku můžete hladovým psům hodit. No prostě fantazie.